Seniori jsou právě ti, o které bychom měli pečovat, abychom jim život v důchodovém věku zpříjemnili a informovali je. Obec Milovice připravila pro seniory setkání u cymbálu a u skleničky dobrého vínka od vinařů z Milovic. Místem setkání bylo opět krásné venkovní atrium u obecního úřadu. Seniory přišli potěšit také děti z místního folklorního souboru Milovčánek. Děláme to z důvodu, aby se všichni potkali. Dřív jsme to dělávali v zimě, ale během toho covidu jsme to museli zrušit a lidi se na to doptávali, tak jsme to dělali v létě, aby mohli mít lepší počasí a mohli se dojít na nás podívat taky, co se tady na té obci děje. Byli pozváni samozřejmě všichni, jak místní, tak i z okolních vesnic a jejich známí kamarádi, tak nás postili svoji návštěvou. To je také přátelské posezení, aby si povykládali mezi sebou, že mně přijde, že ty lidi moc se nepotkávají a je tady, tím, že máme novou ulic, tak někteří lidi se mezi sebou neznají, takže je to i příležitost pro seznámení se s novýma občanama. Zajímá třeba seniory, co se buduje nebo kam třeba ta obec směřuje? Samozřejmě jich to zajímá, doptávají se, protože ne všichni se zúčastňují veřejného zasedání, tak samozřejmě tady mají teďka i možnost, jak se starostkou nebo se zastupiteli probrat jakoukoliv situaci, doptat se. Co všechno jste dneska pro ně připravili? Tak mají tady hlavně cymbál, to myslím, že ty důchodce potěší. Občerstvení je zdarma a já myslím, že co víc, kdo chcel, tak přišel a co víc, nevím, už jsem co jim nabídnout. V Milovicích je také výborné víno, takže vidím, že za vámi je i degustace, takže kdo podpořil tady tu akci? Samozřejmě víno tady je perfektní, vynikající a podpora je od místních vinařů Miroslav Matocha, Mirek Taláš, Milan Pavelka a Nakos a Fana Studený. Takže na zdraví. Ej, javor, javor, javor zelený, milé podoké, kem sadění. Jej, javor, javor, javor zelený, milé podoké, kem sadění. Sunko jedla kávu pila, aby bola pekná. Za seniory z Milovic každý rok zavítá také senátor za Břeclavsko, pan Rostislav Koštial. Jsem pravidelně zván a tak, jak jsem se snažil využívat vždycky pozvání seniorů, jak v Mikulově, tak se snažím nevynechat, pokud mají zájem, abych za nima přišel. O čem jste debatovali se seniory? Tak tady vlastně není žádný scénář, kromě nějakého vystoupení krojování dětí, což je úžasné, tak je to takové spíš přátelské setkání a ty debaty se odvíjí nahodile. Já musím říct, že letos nepřekvapivě, tak to téma, které jsem zatím měl možnost probrat, tak se zase stočilo k vínu a ke spotřební dani, protože tady vlastně většina těch domácích a zejména seniorů jsou ti zakladatelé těch drobných vinařství a každý má nějaký vinohrádek, sklípek, takže jestli tady teďka dneska ty seniory něco zajímá, tak jak to bude vlastně s tím vůbec zdaněním a vinařským zákonem a jak se jí to vlastně dotkne. Takže o tom se vede nějaká debata. Proč myslíte, že je důležité, aby takhle seniori šli do kolektivu nebo ven a setkávali se? Já si myslím, že tohle je skutečně krásná akce, protože i v Mikulově jsme ji často využívali. Setkat se seniory, kteří jsou dost často jakoby nevyslyšení, nepracují na sociálních sítích, nemají už mnohdy odvahu se přímo ozvat. A taková to neformální setkání, kdy je to opravdu přátelské setkání, tak tam se víc otevřou a když to řeknu jednoduše, po nějaké půl sedmičce vína jsou mnohem otevřenější a řeknou si, co je trápí. Ale tohle už je spíš úloha na paní starostku, aby si je vyslechla a konkrétní věci, které oni potřebují tady v této obci, aby jim se snažila naplnit. Co byste seniorům popřáli? Aby se jim Milovicích dobře žilo a byli spokojeni s zastávajícím zastupitelstvem. A samozřejmě zdraví.